budeme stavět vězení. Za 1 minutu, za 5 minut a za 10 minut. Dneska to Minecraft. Takhle? Tak já si dám nějaké bloky. Bedrock, diamanty a hlínu. Tak já si je teda dám. Jo, tady je bedrock. Vemu si ho. A psal tady. A asi se hlínu. Hlína. Tady je. Jo, tady jsou 6. Tak já si je vemu. Diamanty počujem, diamantové bloky. Kde jsou diamantové bloky? Bošel jsem diamantové bloky. Si ne. Můžeme i mít penění. Nubové mají lášku, že ne? Jo. Lášku, že ne? Nubové. Já si dám diamantové penění. A nubové mít kožené. Jo, nube. Mají dát taky hlínu. Nubové. Jo, nube. Tak, už mám krásně to nejedové benění. Tak já si vlastně můžu už nasadit. Jo, nube. Tak. Teďka se to nube. Nube tam dal. Diamantové bloky. A kde budeme stavět nube? Kde? Musíme stavět, že není káva, že jo? Nebo tady budeme stavět, tady, takhle. No, tak asi jo. A tady musí mít svoje české nube, jo? A tu mám já, tu za 6. Tady musí mít 1 6 a bude tam mít svoje věci. Kde má české nube? No, a musíš tam mít tak stejnou. Tak, to by musím udělat také 6, že jo? Nube. Já ti tady dám tu 6. Potřebuješ bedrock, hlínu a diamantové bloky, že jo? Počuju tam další ty diamantové bloky. A už s kým si to budeme zalepečovat ještě? Víš s kým? S tímhle. Co jsou tyhle za vajíčka? Nube. Co to jsou za vajíčka? Mám je zkusit?
Lidi, podívejte, co to je. Lidi. Co to je, sakra? Pojď sem. Proč to nemůžu zabít? Co to je? Za potvoru. Prosím, co to je tohle za potvoru? To už je nějaký velké. Skoč do vody. To zase za potvory. Au. Nube. Zastav to. Dáme je mě velká souda. Dáme. Za tebou. Pozor, tam jsou naše šestky. Kolik máš životů, Nube? Nevíš? A po čem mluvíš, Nube? Nube, to by je blbě, nebo není? Nube. Není? Aha. Tak. Ježíš, Maja. Tak tady já se tvoje... Už tam není nic. Protože tam nic nemáš teda. Máš. Vůbec, musíš si dát to kožené benění. Já ti ho tam dávám. Musíš si to kožené benění. Vůbec. Tak dáš? Tady máš tohle. Obsidian. Tak na. Tady máš ten obsidian. Je. Dej mi ten obsidian. Poč jsem měl 2. Je. Tak já se tu dám zpátky tu šestku. A dám se to tam. Tak. Se tu dám ten obsidian. Už mi to tam dáváš 2. Vem si to. Tak. A budu ještě mít taky tady svou stůvu. A jaký je to velké? Jaký je ten velký, Nube? Jaký? To bude mít ještě tady taky vajíčko svoje. Tak. Co to mají za vajíčko? Co to je? Ukaž. Dej to vajíčko. Ukaž, co tam je uvnitř. Ukaž. Ukaž, co tam je uvnitř. Máš to tam čela? Je vosa? Tak pojďme stavět. Jdeme stavět? Tak jo. A ještě používám taky nějaký ty míže, že jo? Nube. Tak si je pojďme tam dát, Nube. Díky. Tak pojďme stavět z toho hlínu teda. Jdeme? Tak jdeme stavět, Nube? Jo. Nebyl jsi nějaký místo. Jaký se? Tak jdeme stavět. Běží nám čas. Tak musím si tu dát spavnout
toho moba, že jo? Tak já se ho jdu vzít teda. A tam nesečeju se tam toho mýho moba. Se ho tam dát toho moba. Je. Je to on? Ten mob? Co? Co to je za moba? To je noob? Aha. Co to je za toho moba? Tam jako musím jít zatím. Černý kostřebec. Jako? To je jako černý kostřebec. Tak budeme stavit teďka za 5 minut, že jo? Co je? Tak jo. Tak já se jdu podívat na tvoje vězení. Máš tam něco, nějakého moba? Máš? Máš tam nějakého moba? Máš? Budeš tam mít nějakého moba? Budeš tam mít tam potřebuješ, to tam potřebuje mít vodu, že jo, nube. Dostaneš se ven, jo? Dostaneš? Dostaň se ven. Dostaň se ven. Dej si tam tu línu. No, tak já ho dám do vody. Hej. Umíš skočit ven? Neumí. Ale zabíje jo. Ty mu tam dáš mládě? Já mu tam dám to mládě. Můžu mu tam dát to mládě? Jo. A kde je? Kde je ta tvoje sestra? Kde? A to byly tvoje věci nebo moje věci? To jsou moje věci? Nebo máš pořád u sebe? Nube. Já to vidím. Ty máš pořád u sebe. Tak, dám mu tady mládě. Tady, tak. Dám mu tady víc. 3. Tak. A tady dám tátu. Je tam máma a táta. Podívej, Nube. Co ty tam píšeš? Nube, podívej. Co to? Zabij ho. Zabij ho, hnedka ho zabij. Dej mi meč. Já ho rychle půjču. Já si ho dám, tati. Já si ho dám ten meč. Jo, tady je nejrejtovej. Já se vemu nejrejtovej. Jdu ho zničit. Nejrejtovo. Jdu ho zničit. Tati, znič ho. Znič ho. Nube, znič ho. Nube, znič ho. Počkej, já ti pomůžu. Pojď sem, Endidaku. Pojď sem. Tati, kolik máš životů? Kolik?